Dobrý den, dámy a pánové. Pokud jste to nepoznali, tak jsme právě v Pardubicích. Jen pár kroků, možná právě od vašeho nového domu. Jsme v Trnové, pouhé 2 kilometry od centra města a já tu pro vás mám na prodej rodinný dům o dispozici 5+1, který vám nabídne 236 metrů podlové plochy, 2 parkovací místa, sklep a krásnou zahradu. Já se jmenuji Petr Ivanko, jsem realitní makléř a zvu vás na prohlídku. Právě místo, kde dům leží, je to, co by vás mělo zajímat. Klidná lokalita, příroda, doslova na dosah ruky. Veškerá občanská vybavenost, docházkové vzdálenosti a přitom jste pořád v městě. Dům byl postaven v roce 1977, ale v průběhu minulých let na něm bylo provedeno několik úprav. Například nové okna a dveře, sádrokartonové podledy, ploucí podlahy anebo nový nátěr střechy. Pokud vám tenhle dům nabídne přesně to, co hledáte, tak mi zavolejte a domluvíme se spolu na prohlídce. Ještě jednou, já se jmenuji Petr Ivanko, jsem místní realitní makléř a budu se těšit na setkání s vámi. Mějte se moc hezky.